Já vás vítám v tarotskopu na rok 2021. Tady je Rajneesh Pranapati a vítám vás na svém YouTube kanále Všechny barvy života Rajneeshe Pranapati. Jsem kartář, mistr reiki učitel i dalších jiných energetických systémů. A tady jsem proto, abych se s váma podíval na to, co vás čeká v tom nadcházejícím roce, nebo pokud se díváte až v roce 2021, tedy v tomto roce. A budu používat karty podle své intuice, nevím, které to budou, ale chodilo mi připravit si už teď v počátku vícero balíčků. Jako první mi chodí si tady míchat Anděle Hvězdného Avalonu. Zatímco tak budu dělat, tak bych chtěl jenom upozornit, že tarotskop je siderický, tedy je to 13 výkladů pro 13 znamení, hadonož je tady navíc, takže za chvilinku uvidíte takový seznam, ve kterém zjistíte, jaké znamení jste, není to jako v tom klasickém. No a uvidíme, co karty budou chtít odhalit. Chce se mi vykládat se zenerovými kartami, a tak možná tady v počátku vytáhnu pro všechny své odběratele a ty, kteří právě na tento kanál přišli, vícero karet, které nám nadhodí jakoby téma toho nadcházejícího roku. A pak už se podívám pro každé znamení, co ho čeká, co ho nemine. Pokud byste chtěli, tak na mém webu www.rajneeshpranapati.net si můžete objednat videovýklad, nebo si můžete objednat na osobní konzultaci, nebo můžete využít mé online poradny. Pokud máte rádi dálkové procesy, dálkovou péči, dálková zasvěcení, tak tam naleznete také široký výběr z těchto věcí. No. Takže by už Rajneesh začal vykládat. No, zůstala mi v ruce karta Cexeviela. Cexeviel. Já vám ho tady asi takhle dám, ať se na něj můžete dívat. Karta říká, buď svou vibrací, buď k sobě hodný, rozhodni se dnes, nauč se mlčet. Vše je důležité. Lásky plný přístup ke všem, duše se probouzí, si pod ochranou 59 andělů Hvězdného Avalonu Aubezayade i 72 andělů Shemhamphorash. No a abych pravdu řekl, tak Cexeviel je vlastně anděl Hvězdného Avalonu, který zprostředkovává nejvyšší ochranu. Takže se zdá, že všichni tu ochranu budeme potřebovat. A chodí mi, když tady držím tu kartu v ruce, že si o ní taky budeme muset žádat. A zřejmě ten rok 2021 bude vybízet mnoha situacemi k tomu, že se nahoru a k tomu pomyslnému neviditelnému budeme obracet víc a víc. A ještě mi pod tu kartu chodí, že ta ochrana se nám lezíde nebude jako líbit, že nás vlastně bude držet v určitých situacích, ve kterých, než pochopíme, že je to ochrana, tak nás to bude trošičku jako nervovat. Tak to ještě tenhle ten aspekt. Protože je Cexeviel takovým vyjednávačem, tak je vlastně napojený i na anděle Shemhamphorash. A vzpomeňte si na Shem, který se vkládal do hlavy golema. Takže řekněme, budeme probouzet nějakou sílu. Teď mi chodí vzít zlatý kartopád, vytáhnu jednu kartičku a propust to, co k sobě vážeš. Vyměníme. Propust to, co k sobě vážeš. Zdá se, že budeme v tom roce 2021 všichni propouštět víc, než si myslíme. Chodíme, že tam je nějaké lpění na určité cestě,
na určitém řešení, lpění i na určitých lidech a zřejmě to budeme nuceni propustit. A opět se vrátím k Csikszentmihalyovi. Je to vlastně určitý druh ochrany. Takže se nemusí všem třeba podařit zachránit nějaký vztah. A naopak ho budou muset pustit, aby se ulevilo duši obou. Chodíme vytáhnout padlého anděla. Tak jdeme na to. Kam nás to posune? Padlý anděl Máťa. Padlý anděl Máťa. Ten je hodně o tom navrácení se do přítomného okamžiku, o radosti z života tady a teď. A je to o tom nebrat ten život tak úplně vážně. Naopak využít jakýchsi šancí, přechodných šancí k tomu, abych se uvolnil, abych se zrelaxoval. Je to takové jako užívání si toho života takový, jaký je, bez toho, aniž bych se snažil vymítit ze svého života všechno, aby byl vydezinfikovaný, tak tady je to jako trošku naopak. Dovolím si neumejt nádobí, dovolím si zapálit cigáro, dovolím si dát panáka a dovolím si oslavit s přáteli třeba nějakou úplně běžnou věc, kterou bych normálně přešel, jakože není důležitá. Je to takové jako radování se s přáteli, pobývání s přáteli a radování se z těch vzácných okamžiků. Ze hvězdných poselství. Kam vedou tvé kroky? Kam vedou tvé kroky? To je otázka. Zvlášť, když tady máme tu ochranu toho Csikszentmihalya, tak se zdá, že si máme ujasnit, kam ty naše kroky vedou. Ale když se vás ptá to hvězdné poselství, tak u toho Máti hrozí jedna věc, že se jako zasekne. A on hledá inspiraci v lidech okolo, takže je možné, že vaše kroky povedou třeba i za lidmi, kteří vás inspirují, ne ve smyslu, že byste následovali jejich cestu, ale z jejich cesty si vezmete něco, co aplikujete do svého života a vy tím ten život trošičku víc nakopnete. A co se týká karet jak nahoře, tak dole, tak nám tady vychází karta soucitu. To je velmi pěkná karta. Ten soucit se bude v nás probouzet. No, a princip nahoře je zevnitř ven, princip dole je zvenčí dovnitř, syntéza je vjem a výsledek je soucit. A ten princip nahoře, to je něco, co se po nás bude chtít. Jít zevnitř ven, dát ven to, co nosím uvnitř sebe. Můžu schovávat svoje světlo, můžu schovávat svůj soucit, můžu schovávat svou laskavost, můžu schovávat, jakože si to živím jenom sám pro sebe a teď to budu potřebovat jako dát do praxe. Jo, zevnitř, ven. Takže doteďka se mluvilo o soucitu, teď budu soucítit. A ty situace mě k tomu povedou. Stejně tak Csikszentmihalyi říká, že je potřeba láskyplný přístup ke všem. Protože duše se probouzí a očividně se bude probouzet nejenom duše druhých, ale ta vaše bude o sobě dávat hodně vědět. Jo. No a na závěr mi ještě v té první části chodí vytáhnout kartu Grožňanského mystéria, aby jsme se podívali, co tam je za vliv z hlediska karmy. Máme tady prázdné dveře. A možná, že se nemusím ani dávat prázdné dveře, které vlastně říkají, že nebude mít tak úplně cenu zkoumat tu minulost a chyby,
které jsme v minulosti udělali, ať už toho současného života, anebo toho minulého. A prázdné dveře vlastně i zapovídají. A tam mi chodí zase ta spojitost s tím Cexevielem, protože když si dáme takhle vedle sebe, jsou to takové vlastně portály. A ne vždy je cílem se dostat skrz ten portál na druhou stranu. Já můžu zůstat stát před ním v pokoře a v úctě a počkat si, co skrz něj vlastně přijde. Tak. No a teď se už můžeme podívat na jednotlivá znamení. Takže užijte si to. Milí raci, zrození od 17. července do 6. srpna podle siderické astrologie, vítejte u vašeho čtení. Pojďme spolu nahlédnout do karet, jak to máte, co tam pro vás je. Trošku tortura, jako nepříjemná, nemůžu říct obohacující, jako je to, nechci říct, že vás někdo narazí na kůl, to ne, ale ten pocit. A ten dlouho trvající pocit. Přičemž vypadá to, že vás na ten pomyslný kůl nenarazí dobře na začátku. To je popis toho roku. Takže oni vás jako přepíchnou, jo? A to teprv bude jako bolet. Takže je tady dvojí bolest, hodně nepříjemná, neobohacující. Ale to, co se děje, je, že se od vás odlupuje cosi, co vám nepatří. A vy jste si mysleli celou dobu, že jo. A dokonce jste si mysleli, že by ještě toho mohlo být jako víc. Ne? Vy jste tu jako z něčeho usvědčení. Pozor, je tam velký strach kolem toho. Jo. A ten velký strach vám úplně jako stahuje půlky. A o to víc to bude bolet. Takže pozor na to. Ježiši radníši, to je teda výklad. No ale já to takhle prostě vidím. Jako je v tom určitým jako mamon. Chtivost. Jako úplně tam cítím neřesti nějaký, jo, že vlastně místo ctností pěstujete nějaký neřesti, který se dobře vidějí na druhých nebo v hororech, ale rozhodně ne jako v životě. Jsou tam věci, které se jako mermomocí držíte, protože vám přece přináší uspokojení, že jo, vy si to dokážete ještě tak jako vyložit. A tahle ta energie je ta, kterou si vykoledujete
tu, chci se mi říct treatment, tu léčbu, jako jo. A nevím proč, protože když se na to dívám, tak vidím lítat vzduchem slzičky. Jako to bylo v tom filmu. Jestli to byla gravitace? Kdo ví, no v nějakém filmu z vesmíru prostě, že jo, tam se odlepovaly ty slzy. Tí hrdince nebo hrdinové, já už ani nevím, kdo tam plakal. A tak jako se vznášeli vzduchem. Je tady určitý stav bez tíže totiž v těch kartách. Jsou to jako věci, se kterýma nic nezmůžu. Prostě ta beztíže jako funguje. A tak. Funguje. A to jste si asi mysleli, že máte jako připraveno na dobrou hru, jo, v tom roce 2021. A jsou tady finanční ztráty velké. Asi bude mít výhodu ten, kdo bude mít jako nějaký rozšířený portfolio, jo, kdo nebude mít všechno jako v jednom. Kdo nevsadí všechno na jednu kartu. A ten, kdo nad tím nepřemýšlel, tak ten hodně zapláče. Toho to hodně jako zabolí. Je to změna jako životních podmínek, ne k lepším úplně. Tady jako mám pocit, že v těch kartách poprvé vidím jako nějaký dopad krize jako ekonomický. Zatím jsem to v kartách neviděl, tady u toho mám pocit, že vás to jako zasáhne hodně. A bude hodně záležet na úsporách a investicích, které jste udělali. Takže možná zaplať pánu, kdo to ještě vidí v roce 2020. No. Pojďme se radši podívat do tarotu ještě. Jestli tam je nějaká... No jo, no. Tajemství to zahaluje. Pořád si myslím, že jsem pod ochranou. A furt nedělám nic vlastně. Furt jako mám založený ruce v kapse. Pohoda, jako to bude dobrý. No, tak asi ne, no. Pojďme se na to ještě podívat. Z hlediska sibilních kartiček. Jako je tu intuice, která vám říká, co máte udělat ohledně penízků. Je. A rozhodně tady jsou nějaký pravidla, které si máte stanovit. I je tam ježdění kolem toho a hledání jako řešení. A je tam pořád důvěra, že mi někdo jako pomůže, nebo že někdo je v tom se mnou, ale otázka je, nakolik mi může ve skutečnosti ten druhý pomoct, protože se tady pak ukazuje, že každý jsme v tom vlastně jako sám. A nakonec, ano, nakonec tady dochází jako k, a tohle to je znovu, jakoby ta energie dochází tu k rozdělení, k tomu už. Má to dopad společenský. Jako, a nezbyde mi nic jiného, než to jako přijmout a jako promeditovat si to. Jako najednou se dívám na věci z větší dálky, z většího odstupu. Zvlášť jako chyták je tady v partnerských vztazích, protože spolíhám, že ten druhý něco udělá, druhý je mou pojistkou pro můj klid, druhý se o mě postará, ale to je jako chybná úvaha. Protože to si myslí oba o tom druhém. Jako vy si to myslíte o tom druhém a ten druhý o vás. Takže tady vlastně ty karty jsou jako o probuzení se do finanční reality. No. Teda půjdeš koště. Do jakého procesu se dostanete, kamarád, na telefonu? No, asi pak budete žhavit drát.
V každém případě kamarád na telefonu v té sadě karet představuje skutečně jako kamaráda na telefonu, se kterým se radím, co mám dělat, se kterým sdílím, který mu zavolám, když mi není dobře, který i mi může zavolat, když mu není dobře. Je to opěstování nějakých přátelství. Budou potřeba hodně v příštím roce. No. Tak jo. Tak šup k telefonu a volat. A já si jdu uvařit čaj asi. Tak jo. Víc toho tu není. Třeba zase jindy, jinde, nebo v jiném pořadu. Pa, pa, pa.